A potom stal se ze mě závislák, závislák. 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 Wow. Nebuď tolik na Insta, já jsem řekl ne. Nešťouchej mě na FB, já jsem řekl ne. Nepiš pořád na Twitter, já jsem řekl ne. Odlep si ten psí filtr, já jsem řekl ne. A na sportu trénování. Já nechci. A klubové drsání. Já nechci. Večerní stanování. Ne, nechci. U kafe povídání. Já nechci. Výlety. Nechci. Pokycat. Nechci. Cestovat, poznávat, bavit se. Nechci fakt, ne. No tak s tímhle přístupem kamarádi nebudem. Ale já už nechci být tvůj kamarád. Na Facebooku jich mám 650. No, takže nazdar.